Takže ještě jednou všem pěkný večer. Já jsem to původní nebo to předchozí vysílání zrušil, protože jsem nějak to nefungovalo, tak snad to teď funguje. Co se týče 17. listopadu, tak Jirka Černohorský teďkon vysílal a řekl tam, že chce, aby nikdo nejezdil na 17. listopad do Prahy. Teď se bavím tedy o lidech, kteří nás sledují a kteří jezdí a nebo chodí na naše demonstrace. 17. listopadu jsme úplně neodpískali. Jirka Černohorský bude na Václavském náměstí, já tam budu taky, bude tam pár přátel, kteří pomůžou s tou, řekněme, organizací tam, ale rozhodně nebudeme dělat demonstraci jako takovou. Protože, jak všichni víte, a Jirka o tom taky mluvil, tak vzhledem k událostem, co se teď dějí, a vzhledem k tomu, že vlastně se teď neděje nic jiného, než v podstatě opět další pokus o svržení premiéra Babiše. A pozor, o tom se ještě mluvit nezačalo, ale nejpozději zítra začne. Samozřejmě opět pokus odstranit i prezidenta Zemana, tak my máme informace už zhruba 3 týdny, že tentokrát by ty pokusy měly být opravdu hodně razantní a z toho důvodu jsme nedělali ani žádnou událost na 17. listopad a ani jsme žádnou akci v podstatě nepřipravovali pro lidi. A ani jsme dopředu nic nedávali vědět. Ty informace, protože všichni víte, že my v rámci těch našich aktivit se stýkáme i s politiky a s lidmi z hodně vysokých míst, i když nemluvíme samozřejmě s kým, protože je to jasný, kdybychom o tom začali mluvit, tak bychom přišli o tu možnost něco například nějakým způsobem ovlivnit nebo těm politikům třeba něco vysvětlit, jako v případě globálních paktů. Takže nebudu vůbec nikoho zmiňovat, ale máme opravdu informace z, řekněme, velice důvěrných zdrojů z vysokých míst o tom, že by měl být právě 17. listopad, ono možná to bude už i 15., to já nevím, ale že by měl být právě zneužit k tomu, aby odstoupil jak premiér Babiš, tak i Miloš Zeman. Vzhledem k tomu, že říkám znovu, nemůžu říct, že to je stoprocentní pravda, nebo že to je prostě, protože zase už vidím, jak mě někdo podává trestní oznámení za šíření poplašné zprávy. Ale mělo by tam dojít k nějakým prostě, řekněme, nekalostem. Nebudu dál zmiňovat, vy to určitě chápete, co mám na mysli. Jenom připomenu něco obdobného jako 17. listopadu v 89. A rozhodně já ani Jirka Černohorský si nevezmeme na triko to, aby pokud by k něčemu takovému došlo na nás, nebo respektive na vás, jako na účastníky, někdo ukázal a řekl, hele, oni vyprovokovali, oni jsou ti viníci. To za prvé. A za druhé, my nechceme samozřejmě riskovat to, že by tam prostě někdo z vás přišel k nějaký úhoně nebo k něčemu. Takže, co se bude 17. listopadu dít z té naší strany, tak my budeme samozřejmě monitorovat to, co se tam bude dít po Praze. Potom tak, jak je nahlášený vlastně ten termín na tom Václavském náměstí, tak chvilku tam s tím Jirkou budeme. My samozřejmě, že budeme dělat ty živý přenosy a všechno. A na vás je, a to já vás, Jirka to teda neřekl, tak já to udělám za něj. My vás prosíme, abyste opravdu
toho 17. Sledovali ty naše profily a koukali se, co se kde děje. Já vám potom ještě dám zavčasu vědět profily dalších lidí a v momentě, kdyby se něco dělo, tak abyste hodně sdíleli. Protože samozřejmě je potřeba, aby lidi dostávali zprávy o tom, co se skutečně děje, a ne ty lži, co jim poskytuje česká televize, co jim poskytuje mainstream a vlastně, vy to znáte, nemusím o tom dlouhodobě nějakým způsobem mluvit. Takže znova opakuju, 17. listopad, prosím vás, nejezděte nikdo do Prahy na to Václavský náměstí, který máme zamluvený, zůstaňte doma, protože my vás potřebujeme, abyste zůstali doma a abyste byli na sociálních sítích. Protože my opravdu nevíme, co se tam přesně bude dít, ale ty indicie, takový, jaký jsme dostali před 3 nedělemi, tak dneska teda to začalo. A já se obávám, že to jen tak neskončí, že teď oni opravdu půjdou do tvrdých, jak se říká. Zdenku, je potřeba dát všem vědět, co se chystá a jak je to nebezpečné. Organizuje to Soros. Hele, to my víme, kdo to organizuje. Tohle z toho už 3 roky víme, kdo, nebo 3 roky už víc, protože tohle to začalo proti Zemanovi těma červenýma kartama a tímhle s tím. Takže tohle to je pořád jedno a to samý a dokola, jenomže bohužel on jim teďkon dochází dech. Ono je to vidět nejenom u nás v České republice, ale ono je to vidět po celé Evropě. Protože když se podíváte na eurosocialisty, tak v podstatě ty ztrácí úplně všude, po celé Evropě. Ty jsou úplně tyhle ti socialisti, liberálové, ty prostě jdou úplně do háje. A je jasný, že jakmile jim dochází dech, tak budou prostě kolem sebe kopat. A tohle se dalo teda znovu čekat. Takže prosím vás ještě jednou, opravdu nejezděte do Prahy za náma, protože my každýho, kdo tam přijede, tak ho pošleme prostě pryč. Bohužel nedá se nic dělat. Ale já si myslím, že stejně by to, jak všichni víte, tak ty naše demonstrace poslední měsíce nebo roky, tak nejsou nějak, co se týče účasti, valný, ale i kdyby vás tam přišlo 500, tak prostě je to zbytečný. Je to opravdu zbytečný a opravdu je potřeba, nebo ne potřeba, ale je teď mnohem užitečnější sledovat ty události přes ty sociální sítě a přes internet a hlavně to sdílet. Hlavně to sdílet, protože opravdu tohleto to je. Víte, tady nejde o to, jestli já souhlasím s politikou tohodle toho politika nebo tamhle toho politika, nebo jestli mám rád tohodle tam toho. V podstatě já jsem řekl a několikrát jsem to řekl, že a to je taky důvod, proč vlastně jsem nešel do žádné politické strany, ale radši jsem se rozhodl teda dál pokračovat v tom jako formou toho spolku, protože, jak jste viděli, tak i přes spolek je hodně člověk může ovlivnit, to jsme viděli na globálních paktech. Doufám, že se nám to podaří i u Istanbulské úmluvy, ale já jsem chtěl říct něco jiného. Já jsem chtěl říct, že ono nezáleží na tom, jakým politikům mám já osobní sympatie nebo antipatie, ale pokud by se měl dostat k moci takovýmhle způsobem ještě někdo horší než ten, kdo tam teď je, tak s tím já prostě nemůžu souhlasit, protože samozřejmě pro mě je důležitý, aby jsme se nedostali do toho úplného područí, řekněme, Bruselu, aby nebyly podepsány globální pakty, aby nebyla přijata Istanbulská úmluva a tak dále a tak dále. A když to řeknu trošku alibisticky, tak pro nás teď je výhodnější pozice taková, když je tam Babiš, protože my máme ten prostor k vyjednávání a my už to máme v podstatě, ty vyjednávání máme rozjetý dlouhodobě. A jak vidíte, tak opravdu se nám trošičku něco taky jako podařilo a bylo by velice špatný,
Bylo by velice špatný, kdyby tam nastoupili ti, kteří vůbec s nikým nekomunikují, na lidi úplně kašlou, vůbec se k ním nikdo nedostane a oni si dělají jenom, co chtějí. To prostě, to by byla katastrofa. Takže tohle to je jenom takový můj subjektivní pocit a pohled na celou věc. Jinak samozřejmě to není o nějakých sympatiích nebo antipatiích nebo někomu tady dělat volební kampaň, to já bych si ani nedovolil. Každý člověk má právo na to si zvolit stranu anebo politika takové, jak ho uzná za vhodný. Já to říkám jenom z té naší pozice, vlastně té práce kolem těch mezinárodních smluv. Já zítra jedu do Prahy. Já zítra jedu do Prahy, protože za prvý tam mám ve čtvrtek natáčení celodenní právě ohledně globálních paktů a za druhý samozřejmě kvůli 17. listopadu měl jsem naplánováno jet s Jirkou Černohorským do Chemnic, ale nepojedeme do Chemnic, protože ta situace je teď u nás, řekněme, tak vypjatá, že zůstaneme raději v Čechách, protože my nevíme, co se přesně bude dít. Takže uvidíme, no. Každopádně pořád zůstává to, že my pokračujeme dál v té práci, kterou máme rozdělanou. My se teď budeme věnovat Istanbulské úmluvě. Víte, že 15. listopadu má vláda písemně vyjádří teda to svoje stanovisko poslanecké sněmovně, co se týče teda postoje vlády ke globálnímu paktu. Poslanecká sněmovna bude nějak potom dělat termín na to, aby se k tomu taky vyjádřila, ale to by mělo být až někdy, buď to začátkem, nebo v polovině prosince, takže na to máme taky trošku čas. A samozřejmě, že pokračujeme dál. Budeme teď dělat nové letáky i na Istanbulskou úmluvu, budeme dělat další prostě různé webové akce a besedy a tyhle ty věci, tam se nic u nás nemění. V podstatě u nás se nemění vůbec nic, i kdyby se ta vláda změnila, protože my prostě budeme pořád dělat jedno a to samé bez ohledu na to, kdo tam nahoře je. Akorát, jak jsem říkal, teď by to bylo zrovna jako hodně pro nás špatný, když máme vlastně rozdělaný ty vyjednávání týkající se právě těchto z těch mezinárodních smluv. Ahoj Zdenku, nikam se nejede. Petr Krobot, nikam se nejede. My taky, jak říkám, my do Chemnic nepojedeme, my budeme v té Praze a budeme sledovat, co se tam děje a budeme vám dávat informace a vy je prosím vás šiřte. To je všecko, o co vás prosíme a co je prostě teď asi nejdůležitější. Co se Okamura chystá udělat? Být s těma šaškama na jednom pódiu na Václaváku a udělat pro unijní revoluci? Nemyslím, takovej kokot to není. Já nebudu komentovat vůbec to, co. Protože já vím, že teď je velice horká diskuze kolem toho vystoupení pana Okamury s tím demokratickým blokem a s Piráty, ale nezlobte se, já se k tomu nebudu vůbec vyjadřovat, protože já nevím, co to mělo znamenat, nevím, co tím pan Okamura sleduje a dokud to nebudu vědět, tak to zatím nebudu komentovat. Viděl jsi to dnešní veto v PS ohledně globálního paktu ODS a ČSSD? Ne, neviděl. Neviděl jsem veto. Pavel Pšenica, tak na to se budu muset podívat. To jsem neviděl, protože já jsem před chvíli přišel z práce, takže já jsem neměl čas to sledovat. Já jsem sledoval jenom to dění kolem té politické situace. Je zajímavý, jak říkal Jirka, že to zrovna přišlo těsně před 17. listopadem. To je opravdu velice, velice zajímavý. Jako kdyby nebyl jiný termín, že?
Ono je to logický, protože na svátky se vždycky na ty demonstrace sejde nejvíc lidí a samozřejmě se tam sejde nejvíc studentů, protože studenti mají ve svátek všichni volno, že? Takže jako co k tomu dodat. Dobrý. Tak já nevím, jestli máte někdo nějaký dotazy k tomu 17., tak se mě když tak zeptejte, jinak Zdeňku, musím to napsat sem, prosím zmínit ten článek o podpoře, pokud to má být účinné. Já teďko nevím, Martin, nebo co myslíš? Když tak se Martine připoj, já nevím, teďko, já mám myšlenky dneska úplně někde jinde. Já už vím, co Martin asi myslí. My, jak budeme ve čtvrtek natáčet to video ten celý den, tak tam budou kompletně rozebrány ty globální pakty opravdu dopodrobna. Bude to obrovský, je to velký projekt, bude to překládaný do několika řečí, bude to zhruba 4-hodinový video, opravdu velice, řekněme, velice dlouhý, ale Martin právě říkal, že tohleto video, protože široká veřejnost samozřejmě nikdo se nevydrží dívat 4 hodiny na film, natož na nějaký video, ale bude to spíš pro odborníky, jak říkal, nějakou akademickou půdu, on tam nějak to dokáže protlačit, takže to je důležitý právě. Takže on vlastně vymyslel tenhle ten projekt s tím videem a já to mám teda na zdi, nazdílený, je to nazdílený i na stránkách Čest, Svoboda, Respekt spolku, tak se na to můžete podívat, když tak, a pokud byste to chtěli podpořit, tak budeme rádi, protože ty překlady přece jenom budou relativně náročný. Takže to je k tomu a nevíš, o čem jednal Macron a Merkel v Praze? V Praze rozhodně nepřijeli na výročí 100 let ČSR. Hele, nevím. Nevím, to jsem se nedozvěděl, o čem jednali, ale rozhodně, já nevím, já opravdu nevím. Kdybych věděl, tak vám to řeknu. Ahoj, Zdendo, zdravím tě, ahoj, Zdendo, zdravím tě, já vás taky všecky zdravím. No, já nevím, co bych vám k tomu dál řekl. Já jsem dneska měl v úmyslu teda dál zpracovat další kampaň právě, abyste mohli oslovovat přímo politiky přes úplně jednoduchý formulář, nemuseli nic vypisovat, prostě bombardovali rovnou, ale já myslím, že to stihnu. Takže to je prostě ta práce na Istanbulskou, ty napakty jsem už tady v Ostravě roznesla, měla bych zájem o ty druhé. Martina Bémová, ano, buď to u Ivany Schneiderový, jestli ta má ještě letáky, tak u ní si zažádat na Istanbul. A jinak říká, my taky budeme dělat Istanbul samozřejmě. My to s Ivanou máme propojený, takže samozřejmě, že ty letáky potom budou a pojede to ještě dál. Však to je záměrné. Hlavně se držte a pozor na sebe. No, tak my na sebe dáváme pozor furt. Jako, víte, jak se to říká, kdo se bojí, nesmí do lesa a my se rozhodně nebojíme. Dnes ve 21:30 TV Barrandov bude tam mluvit Tomio Okamura SPD. Zajímavý. Já bohužel TV Barrandov nemám, takže potom až ze záznamu. Dnes prý Merkel byla v Bruselu. Nevím, je to možný. Já vím, že Babiš a nějaký vysocí státníci byli dneska v Itálii snad jednat o Libii, takže tam víte, ono, jestli je to spojené s tou migrací, tak já se obávám, že jim strašně nevyhovuje libyjská pobřežní stráž například, jo, která ty migranty, teda ono je nezachrání, ono je normálně vytáhne z těch člunů gumových a vrátí je zpátky na to libyjské pobřeží, což teda kritizují dlouhodobě neziskovky, protože ty je samozřejmě převážejí do Evropy a tohle to jim dost stěžuje jejich velice výhodný biznis. Takže možná i tohle to v tom může hrát nějakou roli. Zdenku, ty lidi neví, na co a kam klikat. Tak se Martine přihlás, prosím tě, a řekni jim to. Když to tady píšeš, já to taky nevím.
Ježíši Kriste, pro mě je to komplikovaný. Martine, prosím tě, připoj se a řekni to ty. Já nevím, já to můžu tady přečíst. Denku, ti lidi neví, na co a kam klikat. Je nutné odkázat na článek. Ten je na webu duchdoby.cz a jeho název je Výzva spolku Etik.cz a Česvoboda Respekt k podpoře vytvoření komplexní přednášky o globálních paktech. Tak, dobrý. Takže jsem to teď řekl, mělo by to být takhle v pořádku. A jinak jsem říkal, že to mám na zdi, na sdílený, takže si to můžete přečíst. Výborně. A proč tu vlastně opravdu byli, to neví nikdo, Bůh nám nepomůže, musíme jen my sami. Podívejte se, my jsme rozjeli ten styl právě těch kampaní, toho spolku, s tím, že jsme se rozhodli, že nebudeme zakládat žádnou 350. politickou stranu a že nebudeme primárně nějak usilovat o to dostat se do nějakých politických pozic, abychom teprve z nich mohli něco ovlivňovat. Ne, my budeme dál ovlivňovat to ze spoda, protože opravdu není už možný podceňovat sílu lidí, když se spojí. A jestli je spojí nějaký spolek, nebo jestli je spojí nějaká iniciativa, nebo cokoliv jiného, tak tam ta síla pořád nějaká je. Takže já za sebe říkám, že to funguje, funguje to dobře, je to sice časově náročný, finančně náročný, ale funguje to. A tímhle stylem budeme pokračovat dál. Tak, teď se tu někdo chce připojit, Milena. Tak doufám, Milena se vždycky chce připojit, ale bohužel nějak se mi to nepodaří. Nevím, uvidíme. Třeba se to povede, přidává se to, píše. Zamítnuto. Tak nevím proč. Já už na ten projekt přispěl, je to pro dobrou věc. Martine, díky, díky moc, hele. Rozumíte dobře, v Palermu byl Babiš, ano. Tak ještě jednou zkusíme Milena schválit, přidat. Tak. Zamítnu to. Tak já to zkusím ještě po třetí a když to nepůjde, tak už to zkoušet nebudem. Stran už je tu jak nás. Přesně tak, stran tady máme strašně moc a já považuji za úplně zbytečný. Já považuji za úplně zbytečný prostě nějakou stranu jako zakládat. A hlavně já ani nechci, víte, já ani nechci. A přesně vidíte důvod, to, co se děje teďkon. Ty politicko-mocenský boje, ta špína, ty hádky a na tu skutečnou práci, která je pro lidi, tak pak nezbývá čas a do toho já se dostat prostě nechci. Protože mě baví se zabývat těmi tématy, za prvý, jakými já chci a považuji je za, řekněme, společensky nebo celospolečensky důležitý. A za druhý, my nejsme v tom spolku právě těma mocensko-politickýma bojema zatíženi, těma pranicema o koryta, jak se říká. Tak, nějaký dva lidi, Martin Zaplet. Martin Zaplet, zkusíme Martina připojit, jestli to půjde, ale říkám, jako u mě tady doma, dělám tak hrozně blbě, seklo se ti to zden do, já vím, prostě tady já ty vysílání mám prostě nekvalitní, nevím, proč to tak je. Tak utřenos. To nevím kdo. Zdeňku, nebylo by možno, abyste se dostal aspoň na ten Barrandov k Soukupovi, aby lidi slyšeli, o co jde. Já se obávám, že já nemám šanci se dostat do nějakých médií, protože, jak víte, tak ty média jsou prostě komerce a vzhledem k tomu, že už máme tu nálepku, jak já, tak Jirka Černohorský extrémisti, tak ty média prostě si nás z toho důvodu nepozvou. Bohužel, jako tam nemáme šanci. Ale zase můžu za sebe říct, že podívejte se, my nemáme k dispozici média, my nemáme k dispozici žádný mainstream, žádnou českou televizi, nic. A přesto ty globální pakty se dostaly mezi lidi, přesto prostě se to, víte, tak když to nejde přímo přes média, tak to dělat oklikou přes ty politiky, přes vás, přes lidi, přes letáky, přes kampaně, přes všechno. A jde to, funguje to.
Jo, já neříkám, že vždycky všecko se nám povede, ale je tady reálná naděje. Já jinou cestu nevidím. Tak, no, bohužel. Takže je mi to líto, přátelé, já nemůžu přijmout do vysílání, prostě mi to nefunguje, vždycky mi to tady skončí na mrtvém bodě. Takže já se teď s váma pomalu teda budu loučit, jestli nemáte k tomu 17. ještě někdo nějaký dotaz, tak Ortel byl taky na Barandově, takže ten s tou nálepkou bych to neviděl špatně. Jenomže rozdíl mezi náma a Ortelem je ten, že Ortel je umělecká vlastně hudební skupina, nebo chceme-li hlavní pro zpěvák, teda Ortel je, že jo, umělec, je to zpěvák. Takže tam ještě nějaká tolerance, řekněme, je, ale my jsme aktivisté nebo aktivisti a tam už ta tolerance prostě není. A to bohužel jako. Furt se mi tu někdo hlásí do vysílání, já to nemůžu přijmout. Fakt, bohužel, nefunguje mi to. Já vždycky kliknu přijmout a pak mi to napíše žádost zamítnuta. Nevím proč. Tak. Ortel byl taky na Varantu, takže to už jsme četli. Zdravím, zdravím. Zdravím. Jinak ještě teda jednu informaci. 19. v pondělí budu u pana Kapala zase na Svobodném rádiu. Budeme se tam bavit teda znovu o globálních paktech, ale hlavně tedy i o Istanbulské úmluvě a o dalších tématech. Takže kdo chcete od 7 hodin od večera do 9, zase to bude v pondělí 19. Svobodné rádio. A jinak ten 17. listopad z toho Václaváku doufám, že bude teda prázdnej tentokrát, i když on nebude úplně prázdnej, ale to nebudu prozrazovat, tak my vám z toho samozřejmě živý vysílání uděláme, ale já jsem spíš myslel to sdílení těch věcí, kdyby se opravdu něco jakože strhlo, nebo stalo se něco já to nemůžu říct napřímo, protože by mě mohli obvinit z šíření poplašných zpráv, ale prostě kdyby se něco dělo, tak abyste věděli, co se děje a ne, aby prostě jste byli odkázaní jenom na zcela pravdivou českou televizi. Takže to je tohleto. Dobře, takže jo, já myslím, že jsme toho řekli dobře. Já musím ještě dělat další práci, takže já se s váma pro tentokrát rozloučím. Říkám tedy 17. listopad Václavák, nejezděte tam a my se stoprocentně, ale nebojte, uvidíme, a to buď to v lednu nebo v únoru. A to v závislosti nebo v souvislosti s Istanbulskou úmluvou, jestli bude nebo nebude ratifikována, tak podle toho, jak se vláda rozhodne, jak se parlament rozhodne. A samozřejmě na tohleto potom budeme reagovat. Jak říkal Jirka, my máme připravenou takovou velice speciální akci. Nebude to žádná násilná akce, nějaká demonstrace nebo něco uřvaného, nebo prostě tak, jak jste zvyklí. Ale tentokrát to bude opravdu, řekněme, shromáždění, na kterém nebudeme moc dlouho mluvit. Já počítám tak 10 minut maximálně. A pak se odebereme na jedno takové velice speciální místo. Víc k tomu říkat nebudu, protože to samozřejmě není vhodný, ale bylo by dobré, kdyby nás tam bylo opravdu tentokrát hodně. A touto akcí, řekněme, ta nebude nená, ta bude mírumilovná. Ta bude opravdu mírumilovná, ale bude tak razantní, že si toho všimnou určitě úplně všichni. Takže 17. listopadu, ten, kdo se těšil tedy na Václavské náměstí, protože vím, že spousta lidí se nás na to ptalo už 28. října, spousta lidí psalo, že 28. října nemůžou a že přijedou 17. listopadu. Takže z těch důvodů, jaký jsme vysvětlovali, bohužel
teda 17. listopad opravdu ne, ale leden nebo únor, podle toho, jak pojede to schvalování ty Istanbulské úmluvy, nebo schvalování ty ratifikace, pardon, ty Istanbulské úmluvy, tak samozřejmě to se potom uvidíme. Bože dobrej, ty jsi jak ti naši politici, dlouho mluví a nic se člověk nedozví. Viktor Bárli, tak řekni něco ty. Já už totiž končím, já mám tady na starosti spoustu jiný důležitější práce, kterou za mě nikdo neudělá a neudělají za nás ani politici, takže musíme my. Dobře, takže se mějte všichni hezky, všem přeju pěkný večer a my se zase ozveme. Takže zatím pěkný večer přeju.